My jsme se dostali vlastně k tomu, že tady dneska sedíme tak, že my jsme v podcastu řekli, že už nejsi největším shareholderem v Muse a ty se zase na ten podcast koukal a napsal si nám na YouTube, že to není pravda. Tak jsme se omluvili potom veřejně a tak vlastně vznikla ta naše diskuze. No ale tak nám to teda prozrať, kolik máš ještě procent, nebo co o tom můžeš říct? A to já jako neřeknu, ale jako úplně jako takhle, ale jako já si myslím, že já si myslím, že jako vůbec jako v Čechách máme takový jako hrozný pocit, jako prostě jako, že člověk musí být jako nad těma jako 50%, jo, neustále. Jo, a jako prostě jako musí, a je dobrý jako mít, jako prostě jako nerejzovat jako víc, než třeba jako musí a tak, jo, ale když si to jako člověk spočítá, tak jako většinou by měl jako počítat jako prostě jako by mezi 15 až 20% jako diluci jako v každém kole, jo. A to znamená, jako když to takhle jako prostě jako vezmeš, jako když máš jako prostě jako pak ještě nějaký jako další jako kluky, jako který to dělají jako s tebou jako na začátku a tak jako kolem toho Series E a F, jestli je člověk nad 10%, jo, jako prostě jakoby osobního jako holdingu, tak si myslím, že jako fakt jako udělal jako super práci. Jo, ale už je to jako hodně těžký, jako prostě jako v tomhletom jako to takhle jako mít, protože jako bude taky jako chtít někdy jako mít dům, jo, a takovýhle jako věci, jako prostě jako se nějak jako, protože já už to dělám 14 let, jako prostě, tak taky jako musím taky jako vykazovat jako manželce, že to taky jako není jenom prostě jako na papíře a tak. A to jsou právě takový ty momenty, který tě jako pak hodně jako hodně jakoby spadneš jako v tom shareholdingu a tak prostě jako my taky jako to, co jsme jako pěkně jako vytvořili je, že vlastně jako že jsme měli takovou jako prostě jako takovou víceméně jako dual structure jako prostě jako na to, aby jsme kontrolovali jako víc té firmy, než vlastně jako máme jako prostě jako ten holding. A to si myslím, že je taky jako dobře a taky jako dobří investoři vědí, proč to takhle je dobře. Jo, prostě jako, aby ten founder jako tohleto jako takhle jako měl jako tu pevnou ruku jako prostě jako nad tím biznesem. Tak my si z toho odnášíme, že máš stále ještě víc než 10%, protože Kinnevik měl, myslím, 10 celých něco a ty říkáš, že máš víc, takže prostě nevíme o kolik, ale máš víc než 10% shareholding a ještě více voting rights, než máš toho shareholding. To si z toho odnášíme. A jestli chcete slyšet celý rozhovor s Richardem Waltrem, který za mě osobně je asi ten nejlepší z 25 rozhovorů, který jsme tenhle kvartál udělali, tak si ho můžete pustit na Patreonu, patreon.com/c/CzechTechWeekly. Link je taky dole. A dozvíte se tam mimo jiné taky, proč třeba Richard říká, že někteří lidi ze Andreessen Horowitz a Sequoia jsou úplně na hovno, nebo proč se Richard přestěhoval do New Yorku a ne do San Francisca. Hint souvisí to se vztahem ke kapitálu, který v New Yorku se vyskytuje. Jak se předává produktová znalost v Muse ke všem tým membrům. Proč si Richard myslí, že Evropská unie by se měla federalizovat, nebo minimálně se výrazně posunout tímto směrem. A možná trochu pikantéry na závěr, jak se Richard dívá na kvalitu českých VCs. Napovím ne až tak úplně chvályhodně nebo obdivně. A krom toho, že tam uvidíte celý tenhle rozhovor, tak pokud se k nám přidáte na Patreonu naší komunity, tak se zároveň stáváte členy CzechTech Startup klubu se spoustou dalších výhod, budete ve Slack channelu se spoustou dalších founderů a builderů a zajímavých lidí, dostanete slevy, pokud máte firmu asi na 40 softwarů, můžete ušetřit až stovky tisíc korun. Dostanete zdarma vstup na všechny naše akce, jako je třeba Scale Up Night, na které jsme ten rozhovor natočili a kde máme vždycky podobně super speakery, jako je Richard Walter. Takže najděte si CzechTech Weekly na Patreonu, přijďte se k nám a do té doby, než se tam potkáme, keep building.